Ahoj, Natural Brothers vás zdraví u dalšího videa. Dneska se zasadíme brambory. Každý si zasadíme jeden řádek, jeden bude mít žluté a druhý červené brambory. Přesně tak. Tak my jdeme na to a doufám, že se vám to bude líbit. Rýčem si uděláme brázdy, do kterých budeme dávat brambory. Hloubka by měla být maximálně o 1 až 2 cm větší, než je výška hlízy. Půda hnojená hnojem dokonale váže živiny a pěstitelský úspěch je zajištěný. Budeme sadit brambory. Tak jedem! Máme 2,30 cm míry, teď už můžeme jít sadit. Brambory sázíme do hloubky přibližně 20 cm. Jednotlivé hlízy sázíme asi 30 cm od sebe. Je důležité, aby rostliny měly dostatek místa, vzduchu a světla. Při výsadbě je důležité, aby vrcholová očka směřovala nahoru. Pokud bychom hlízu vysadili opačně, zbytečně bychom ji připravili o množství zásobních látek a energie a oddálil by se tak začátek růstu. Podstatné je také dostatečné nahrnutí půdy nad hlízy. Osazené řádky zahrneme do výšky 7 až 15 cm. Je důležité brambory pravidelně zalévat, aby byly stále mírně vlhké. Brambory pak velmi rychle naklíčí. V bramborách najdete množství antioxidantů i vitaminu C, který přispívá k normální činnosti nervové soustavy. Je v nich například dostatek vitaminu B6, nezbytného pro tvorbu červených krvinek. Na konci tohoto videa ze sadby brambor. My doufáme, že se jim bude dařit, že vyrostou dobře a doufáme, že vám se líbilo toto video. Pokud se vám toto videjko ze sadby brambor líbilo,
Můžete nás podpořit lajkem, odběrem nebo sdílením svým kamarádům. A to je od nás všechno. Tak zatím ahoj. Ahoj.